Ahoj! Nyní probíhá velká soutěž o stupenky do Aquapelis a předměty a mléčné výrobky z mých mlékáren. Úkol je jednoduchý. Nasdílej na Instagram zábavnou fotku, kde bude jakýkoliv výrobek Bobík v příspěvku. Napíšeš hashtag Bobík, abych ji mohl najít. Podívej se taky na můj Instagram Bobíkův svět, kde budu zveřejňovat vybrané fotky, tipy, akce a v budoucnu i další soutěže. Ahoj!